A dneska jsou to... co to bylo za měsíc? Červnový oblíbenci. dneska to teda budou zase oblíbenci za měsíc. Červenec. Jo, dneska už je srpen. Dnešní video budou oblíbenci za měsíc únor. Asi únor, jo, únor. Krásky, vítám vás u březnovýho Monthly Favorites. Březnovýho? Jo, březnovýho Monthly Favorites. Vítám vás u lednovýho Monthly Favorites. Vítám vás u dnešního videa a dneska to bude rozbalování z nějakého brand news boxu. Ale nevím, co... asi září. Vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase rozbalování brand news boxu. A dneska to bude brand news box červen. Tuším, že červen. A dneska budeme teda rozbalovat brand news box. Je to, myslím, dubnovej. A dneska to je rozbalování srpnovýho brand news boxu.